Policisté z Hlučína nezapomínají ani na seniory. Otázky bezpečnosti na území města řešili na besedě v klubu důchodců v Hlučíně Bobrovníkách. Já jsem si je tu pozvala proto, aby naše seniory seznámili s takovýma různýma případama, co se dějí teď, co se děje, aby jim řekli, jak se mají chovat a taky prostě s nima pobesedovali o takových různých věcech, jako jsou nehody a tak poruznu. Zúčastnil se jí vedoucí strážník městské policie Hlučín Luděk Olšovský, zástupce obvodního oddělení policie České republiky Hlučín, nadporučík Daniel Lhocký a starosta Hlučína pan Bernard Ostárek. My jsme se tady sešli s místním klubem důchodců, abychom jim sdělili o bezpečnostní situaci na území města Hlučína, jaké rizika je mohou potkat na území Hlučína, protože víme, že seniori jsou v poslední době objektem různých nekalých živlů, které využívají jejich důvěřivost a prostě další a další věci a pachají na nich trestnou činnost. Budeme vysvětlovat, čeho se mají vyvarovat při například otevírání bytu cizím osobám, jak se mají jim prokazovat, čemu se mají vyvarovat, jaké lsti mají ty cizí osoby. Důchodci jsou taková ohrožená sociální skupina, protože jsou velice důvěřiví a spoustu mladých lidí dneska vůbec nebere v úvahu žádné hodnoty, úctu ke stáří, ke starším a podobně, tak opravdu by si měli dávat pozor na to, s kým jednají a koho si vpustí do domu nebo ne. Seniorům tak společně zodpověděli řadu otázek k různým problémům a poradili jim, jak se v nejrůznějších situacích nejlépe zachovat. Je to výborný nápad od našich důchodců, protože je vidět, že jsou neustále aktivní a že žijí plným životem, což jsem velice rád. Je to velice dobré, aby si dávali pozor na tašky, na svoje věci, při nakupování a různé takové věci. Besedu uzavřela diskuze, která trvala více než 2 hodiny. Celá akce zde slavila velký úspěch a seniorům přinesla nové poznatky. Jak si mají zabezpečit své vlastní věci, například při nakupování, při vystupování z vozidel, zajišťování si vozidel a věci v nich. Z Bobrovníku Markéta Janíková.